že víš, co dělá. Tancuješ, no? Zametám. Zametám. Moc zametáš. Ty máš přátele, lidi, jako ty. No, a? Já mám oheň. Když spím, tak žiju dál. Oheň hoří a pálí na sněhu. Jaké je to slovo, když oheň spálí člověka a on nic nevidí, protože nic než já není. Dělej radši tam a zpět, dělej. Co je to? Jste láskaví. Jste nejlepší lidé na světě. Tak prosím, zkuste nevidět odporného, netvora, ale dobrého, láskavého přítele. Můj život je a byl dodnes bez poskvrnky a do jisté míry jsem prokazoval i dobré skutky, když se vám z okolí města nosil zásoby papíru, klepení, drapu. Prosím, odhoďte předsudky. Zkuste nevidět odporného netvora, ale dobrého, nesvědného přítele. Ty stvořiteli, proč jsem tu chvíli nezastul je skoro života? Mezi miliony není nikdo, kdo by mě litoval. A já už necítím laskavost ke svým nepřátelům.
čím jsem si to všechno zasloužil. Proč jsem Viktore Frankenstein?